toto jsou já, babuška Agáta, ověnčena mým neboštíkem Richardkem. No, vedle číhají mé holátka. To měli jsme ovču Růžu a i kravku Božku. Měla jsem je tu za ráda. Hubenky jsem jim rozdával. To ještě, když mne štěstí popohánil polínku v krbu dychtivě a teplou ceplá polalo. Povím vám, to jednoho dne měl pro mě Bůh lstivý plán. Můj starej vtrhl do chalupěnky lihovinou olemtán, lehkými děvkami omýván. Já jsu hlupák, hlavy na děvku. A pak ho zabiju. Zabiju ho. Ořechovkou popoháněna, já babka nevraživá, jsem nažhavený papiňák polapila, do hlavy ho udeřila, dědulu usmrtila. I dítka jsem nezřekla. Na trumpetku si fúkám, jedině tak zaklínám svůj žal. Opušťám svůj rodný kraj. Teraz už nemám, pro co bych žila. Nů, oheň i moje dušinka jí stydne. Zimní čas za chvíli nastane. Musím putovat o chalupku dál. Špačci už nelítají. Do jižních krajů uháněju. Srnčátka už mi nešmakuju, z tuhlu krev maju. Svůj šál odhrnuju, alespoň přírodu obdivuju, ta zůstala mi. Třeba vám tu rozvleklou osamocenost, vše okolo už nemá svoju bývalou a vznešenou blankitnost. Musím ulovit nějakou tu koroptvěnku, sebrat nějaké to půrko, aby teplo bylo. Tak jdu dál, nevzlikám. A čekám na svou smrt, až můj plamen uhasne. No, klouby. Již na 50krát sešnirované. Sama jsem háčkovala, líkem z mourovce ušatého. Plotýnka churavá, odevzdává svoju daň. Ani má ústa žádný tesák nevlastňají. Rovnováha už není moja liga. Utápím se do hlubin tůní nejhlubších. Matinka zem mi houževnatou peřinku dmíchá. Už není mi zima. Pociťuju štěstí. Vatra mi uhasíná. Přikládat už raději nebudu. A proč já žiju? No, to jsem vám teraz už řekla.